Vážení přátelé, srdečně vás vítám u další naší malé biblické hodiny, která se věnuje Božímu slovu tentokrát 15. neděle v liturgickém mezidobí v roce 2021, a to konkrétně úryvku Evangelia vzatého z Markova z kapitoly 6. 7. až 13. verše. Ježíš Kristus si sám vyvolil apoštoly. Ježíš Kristus je ten, kdo se rozhodl pozvat člověka k tomu, aby se stal hlasatelem jeho království. Je to velkorysý boží čin, ale odpovídá všem těm krokům, které kdysi nebeský otec vykonal už ve starém zákoně, kdy si vyvolil Abraháma, Mojžíše, praotce a další proroky, kteří si taky mnohy nebyli sami sebou jistí, jestli jsou tomuto božímu vyvolení schopní, připravení. Ježíš Kristus tedy nedbá na to, jak by mu radili lidé, ale sám si vybírá apoštoly. Jejich sympatie či antipatie na tento výběr nemají vliv. To je dobré si připomenout, protože i naše církevní společenství, i naše farnosti jsou tvořeny křesťany lidmi, kteří třeba nemusí být zrovna naši přátelé, nemusí mít naše sympatie, ale protože jsou křesťané, jsou děti boží, jsou naše rodina. To bychom si měli vždycky znova a znova uvědomit, tenkrát, když máme pocit, že ti druzí jsou naší překážkou na cestě k Bohu. Naopak, stejně jako apoštolové se museli učit spolu vycházet, protože je dohromady dal Ježíš Kristus, stejně tak se i my musíme učit vycházet spolu v našich farnostech, protože nás svolává Ježíš Kristus. Ježíš tedy vytváří ze svých učedníků 12. Tento pojem 12 je velmi důležitý, protože odkazuje i na 12 izraelských kmenů a naznačuje, že to nové Ježíšovo společenství, tedy církev, bude také postaveno na těch pradávných příslibech. Nikoliv už na rodech, ale na apoštolech. Poutem těchto apoštolů, jak už říkám, není jejich přátelství, ale to, že Ježíš Kristus je uprostřed nich. Ježíš Kristus uprostřed společenství jeho poutem. Každý z nás jsme tedy povinen se dívat na Ježíše v našem společenství, a to v prvé řadě. Jenom tak budeme schopni i navzájem prožívat společné pouto. Ježíš Kristus své apoštoly vysílá. Tady je uvedeno, že po dvou, tedy po dvojicích. Mohli bychom to pochopit tak, že i písmo svaté zná, že svědectví jednoho má být doloženo svědectvím někoho druhého. Tenkrát, více než dnes, lidé dali na osobní svědectví. To mělo velkou váhu. Zároveň ale nezapomeňme, že Ježíš Kristus při poslední večeři říká, podle toho poznají, že jste moji učedníci, budete-li mít lásku k sobě navzájem. A láska je vztah, tudíž tito dva učedníci mají být lidmi, kteří ukazují, že vztah je důkazem toho, že jsou Ježíšovi apoštolové. Je to jejich jakási identifikace. Ta dvojice je tedy velice významná i v tomto smyslu. Chudoba, ke které Ježíš Kristus takto vyslané apoštoly vyzývá, není jenom odporem k hmotě. Nikdy bychom neměli chápat chudobu a půst jako něco negativního, něco ve smyslu odmítání božího stvoření. To bychom byli i proti třeba desateru božích přikázání. Proč by jinak platilo 7. přikázání nepokradeš, kdyby lidský majetek neměl žádnou hodnotu v očích božích? Tady ale se klade důraz na moc boží. Apoštolové díky příkazu chudoby Ježíše Krista si mají uvědomit, že to, co je má nést, je moc boží. To je to jejich bohatství, nikoli bohatství tohoto světa. Skutečný poklad je to, co dostávají od Ježíše. Rozdávat lidem boží milosrdenství, boží přítomnost, vkládat ruce, uzdravovat a podobně. Mají se tedy soustředit na ten poklad, který nesou v srdci, a na jeho rozdávání, než na své živobytí a životní zabezpečení. V dnešních souvislostech je pak chudoba, čistota a poslušnost nejenom základem řeholního života, jak se podle tradice má za to, že to jsou tři řeholní sliby, ale řekli bychom, že chudoba, čistota a poslušnost jsou vlastně symbolem těchto Ježíšových slov, kdy kněz se zříká majetku tohoto světa a závislosti na něm, zříká se tedy i těch rodinných
manželských vztahů a zříkal se do určité míry i své vlastní vůli vůči otci biskupovi, který je světil, jenom proto, aby v něm mohla vyniknout moc Boží. Aby mohl s apoštolem Pavlem říkat, já nejsem nic, ale Kristus ve mně je všechno. Když to mám parafrázovat. Apoštoli tedy Ježíš chce vést k tomu, aby si byli vědomí, jak velký poklad mají a jak snadno by jej mohli zastřít, anebo učinit neúčinným v momentě, kdyby začali plánovat svou misi čistě na světských stvořených základech. Zároveň však si uvědomme, že chudoba dělá člověka závislým, podobně jako tomu je i z dluhy. Pokud nemám majetek, nemám peníze, anebo mám dluhy, tak jsem závislý na dobrodincích, na svých věřitelích. Chudoba apoštolů tedy je má svým způsobem udělat závislými na Ježíši Kristu. A dobře víme i ze Starého zákona, že těm, kdo byli hladoví, nebo je čekala cesta, jako prorok Eliáš, těmto Bůh posílá jídlo třeba i přes havrany. Chudoba ale vzniká i z rozdávání. Pokud člověk rozdává, samozřejmě chudne. Vždycky, když něco rozdáme, něco někomu darujeme, tak jsme o to chudší. To je celkem pochopitelné. Ale i tady Ježíš Kristus učí nejenom apoštoly, ale i nás všechny, že čím víc takto rozdáme z majetku, tím víc dostaneme právě od něj. Zároveň z dnešního evangelia vyplývá, že misie, tedy poslání, nikdy není a nesmí být soukromou iniciativou. Pokud máme být misionáři správnými křesťany, musíme si uvědomovat, že jimi můžeme být pouze v církvi a v souvislosti církví. Jenom tak můžeme i my mít podíl na tom šíření Boží moci v našem světě. Proto být vyvolený k této službě a být vyslaný k této službě je celkem pochopitelně samozřejmostí. Apoštolové dostávají moc nad zlem. A to proto, že jsou spojeni s Ježíšem Kristem. Pamatujme, že sám člověk nikdy nad zlem nemůže mít moc. Vyjdeme tedy z toho, že zlo jsou padlí andělé, pak nás lidi převyšují svým intelektem. A tak překonat zlo může člověk jedině ve spojení s mocí Boží. A proto také ta řeč o chudobě, aby Ježíš ukázal apoštolům, že chtějí-li lidem takto pomáhat touto formou osvobozování od zlého, tak toho dokáží jenom tenkrát, když budou celou svou bytostí, nikoliv jenom částečně, spojení s Ježíšem Kristem, neboli jemu zasvěcení. Takže nestačí jim pouhé učednictví či přátelství. Nestačí se jenom u Ježíše vyučit, převzít jeho moudrost a pak se stát jakoby symbolicky jeho žákem, jak tomu bývá v dějinách mnohdy, když se k nějakému mudrci připojí jeho žáci. Ježíš Kristus apoštolům nařizuje. Je to velmi zajímavé, protože mnohdy Ježíš radí, zve, ale tady nařizuje. Je to podruhé u Marka, kdy Ježíš nařizuje v úzkém souvislosti apoštolům něco. Ta druhá souvislost spočívá v tom, když jim nařizuje, že musí nasednout do lodi a odplout. Ježíš Kristus sám zvažuje, kdy nařídit a kdy poradit. Nařizuje například, že si mají vzít pouze hůl. Všechno ostatní, co by je tak zabezpečovalo, po čem by jinak člověk toužil, jim zakazuje. Ta hůl je symbolická, protože vzpomeňme na Mojžíše, když stáhl hůl nad Rudé moře. Co se stalo? Lidé byli osvobozeni z Egypta. Ta hříšná minulost, ta otrocká minulost zůstává za zády a před nimi se otvírá cesta ke svobodě. Hůl používá Mojžíš, i když vyvádí Izraelitům vodu ze skály. Voda symbol života, můžeme říct i křtu. Vzpomeňme na Davida, jak se mu posmívá Goliáš, když mu říká, jdeš na mě zholí jako na psa. I tady mu David říká, já na tebe nejdu zholí, já na tebe jdu z mocí Boží. A tak bychom mohli pokračovat dál. Hůl tedy je symbolem jakési víry, že Bůh působí v tomto světě, že dokáže vyvést vodu ze skály, přemoci obra Goliáše a podobně. Mošna, prázdná mošna, je symbolem rozdávání. A opánky, jenom opánky znamenají symbol cesty. Jako by Ježíš řekl, s cestou počítám, na cestu vás vysílám, na ní tedy musíte být připraveni aspoň tím, že ty opánky budete mít. A zároveň si uvědomme, že otroci chodili zásadně bosí. Obuv byla symbolem
osobnosti. Takže i tady v tomto smyslu chce Ježíš ukázat, že i když budou chudí, zaprášení, opuštění, opovrhovaní, vyhánění z různých domovů, jsou to lidé, jsou to osobnosti. Zároveň si tady můžeme uvědomit, že Ježíš Kristus chce, aby se apoštolové soustředili každým coulem na to být Ježíšovými. Je to velmi důležitá podmínka k tomu, aby vůbec mohli být pro tento svět užiteční. Pochopitelně, apoštol může dělat cokoliv. Může třeba šít stany, jít na pole, pracovat. To všechno jsou čestné způsoby obživy a práce, jak to ostatně zmiňuje i apoštol Pavel, když říká, že se živí prací vlastních rukou. Tady nejde o to, že by apoštolové měli být lenochy, neměli by pracovat a neměli by si vydělávat své peníze. O tom tato chudoba není. Ale uvědomme si, že pokud oni mají takové bohatství rozdávat lidem boží dary, je pochopitelné, že by se měli soustředit právě na tady toto a nenechat se odvádět ve své pozornosti třeba i jinou důležitou správnou činností. Pokud si mají apoštolové vytřást prach, tenkrát, když nejsou přijati v nějakém domově, tak to znamená, že by si neměli sebou brát od těchto lidí nic z toho jejich života. Kolikrát, když my se potkáme s někým, kdo nás nemá rád, kdo nám vyhubuje nebo je na nás škaredý, tak my si odnášíme zlost, touhu po pomstě. My si toho prachu, té špíny od tohoto člověka neseme v srdci spoustu, ve snaze to někde nechat ležet nebo to někoho vychrlit, nebo z někoho si udělat hromosvod své zlosti, když už to nedokážeme vůči tomu, který nám ublížil. Ale tady Pán Ježíš říká ne. I kdyby vám kdokoliv jakkoliv ublížil, a tím nejhorším ublížením tady znamená, že vás vyhodí ven do tmy, do hladu, do noci, do pouště a žij si jak chceš, to je ponížení veliké, tak v tomto případě si apoštolové nesmějí nechat ani tento prach na nohách. Takže to není výraz pohrdání těmi, kteří je vyhnali, ale je to odkaz na kvas, který o Velikonocích nesmí zůstat v jediné domácnosti. I malé zrnko kvasu by mohlo způsobit nesprávné kvašení a pokazilo by celkovou atmosféru. Takže bychom tady mohli analogicky ke kvasu říct, nesmíte si na opánkách odnést ani zrníčko toho jejich chování. A apoštolové hlásali obrácení, tedy souhlas s boží pomocí, o kterém už jsme taky několikrát mluvili, jak je důležitý, a zároveň hlásali potřebu osvobození od zlého. A tady právě jsou to oni, kdo spěchají lidem na pomoc. A na závěr s tím souvisí i mazání nemocných. Mazání nemocných, o kterých tady se zmiňuje evangelium, není posledním pomazáním. Tam není vůbec žádná zmínka, že by toto pomazání měli nemocní přijímat až ve chvilkách, když už je ta nemoc stravuje a vede ke smrti. Olej je přece spásné znamení. Přece ženy, které nesly balzám oleje na balzamování mrtvého Ježíšova těla, mu chtěly prokázat úctu. Stejně tak i pomazání olejem nemocných má vyjádřit především úctu těmto lidem, protože každý člověk svou nemocí jakoby ztrácel na své důstojnosti. I ten nejkrásnější člověk je v nemoci jaksi rozložený, není moc v kondici. A právě ten pomazání olejem mu má dát pocit lidskosti, úcty k člověku, jeho životu, i v této těžké, tvrdé situaci, která tohoto člověka jaksi destruuje. A pro apoštoly i pro nás je důležité si uvědomit, že svátost nemocných, která se z tohoto pomazání narodila, má i dnes přinášet našim nemocným pocit lidskosti, boží blízkosti a v nás ostatních probouzet úctu k těmto lidem, i když oni jsou v určitém slova smyslu tady omezení díky své nemoci a handicapovaní. A právě Ježíš Kristus nás chce vést touto svátostí k tomu, abychom se pořád měli navzájem v úctě.